Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Pracující chudoba. Současná životní úroveň milionů občanů naší republiky je opravdu ostuda českého státu. Je to, milí přátelé, opravdu ten výsledek sametové revoluce, který lidé chtěli? Je to ještě horší. Nejenom, že 500 000 seniorů dře nemilosrdnou bídu a stěží přežívají, další 2 miliony lidí jsou na hranici chudoby, která je u nás dost tolerantní ve srovnání s našimi západními sousedy. Když tomu připočteme 500 000 nezaměstnaných a rodinné příslušníky všech těchto skupin, přestávám počítat. Vychází mi, že kromě horních 10 000 si zbytek národa tak nějak nevyskakuje. Termín pracující chudoba jejich situaci přesně vystihuje. A můžou za to všechny dosavadní vlády, u kterých se nejčastěji za poslední desetiletí střídala Sobotkova ČSSD a ODS. A také Babišovo hnutí ANO zcela zklamalo. A lidem nezbývá v jejich peněženkách o nic více než za Kalouska. A to vše navzdory tomu, že veřejnopropagandistická média, to znamená Česká televize a Český rozhlas v první řadě, do nás buší horem dolem, jak se máme dobře. Pravda je však úplně jinde. Pravda je, že po 26 letech demokracie a vedení státu v uvozovkách odborníky a ekonomy se naše země, rozkradená a zadlužená, potácí v ohrožení migrantskými hordami na začátku svého vlastního zániku. Kdo je za to zodpovědný? Víme. Jestli se podaří dohnat viníky k zodpovědnosti, je nejisté. Vždyť všechny dosavadní vlády, včetně té současné Sobotkovy a Babišovy, již 26 let otáčejí zákony tak, aby jim umožnili nerušeně krást nebo předražovat zakázky. Takže zbyl z vládních politiků vůbec někdo, kdo se stará o národ i jinak, než jen jak jej odřít dalšími a dalšími daněmi, nesmyslnými pokutami za nedodané jakési hlášení, EET a dalšími poplatky? Nepamatuji si, že by ho někde potkal. Náprava je tedy na nás, občanech. My v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD jsme optimisté, vlastenci a většinou obyčejní lidé. Máme rádi pravdu a logiku, využitelnou ku prospěchu národa a země. Proto i naše reformy směrem k přímé demokracii, které máme připravené, jsou noční můrou Sobotkovy podivné vlády. A ta naše hnutí cenzuruje přes veřejnoprávní média, kde může, aby naše názory nezazněly. Sami ale prosazování přímé demokracie nezvládneme. A zatímco smečka spřaženců kolem vládních partají, co tu vládnou, počítá s tím, že lidé nepůjdou v říjnových krajských volbách volit a tím pádem jejich fixní voliči jim zajistí teplá místečka pro další období, my to můžeme společně s vámi změnit. Můžeme jejich voliče a tím i jejich sílu v krajích a v Senátu tím, že nás půjde volit velký počet, poslat do nezajímavých procent v opozici. Vy voliči máte tu sílu. Přijďte podpořit naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD ke krajským a senátním volbám 7. a 8. října. Musíme se všichni spojit a netříštit síly a čím více nás bude, tím budeme mít větší sílu prosadit naše myšlenky. Náš cíl je jasný. Uspět v říjnových krajských volbách a ve volbách do Poslanecké sněmovny a společně přímo ovlivnit politiku směrem, kterým si my všichni přejeme. Těším se na spolupráci. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte je našim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prolhaných a zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.